Venkovní učebnu jsem se rozhodl postavit z několika důvodů. První byl ten, že vzhledem k tomu, že naše škola je pavilonová, tak v jarních letních měsících už je v třídách poměrně značné teplo. Za druhé jsme potřebovali žáky trošinku dostat z interiéru do exteriéru. A za třetí předpokládám, že tady ta venkovní učebna nám bude suplovat absentující odborné učebny v naší škole. Tak pro tento typ učebny jsme se rozhodli z toho důvodu, že v podstatě vyhovoval těm našim požadavkům z hlediska kvality provedení, z hlediska vzhledu a i toho využití, protože ty veškeré jiné učebny, které nám byly nabízeny nebo které jsme si vyhledávali, tak tyto požadavky nesplňovaly. V prvé řadě mě oslovil ten design tady této moderní učebny, neb většina návrhů byly spíše pergoly nebo venkovní altány, které by dnes zcela splnily naše představy o venkovní učebně. V druhé řadě mě zaujal bezúdržbový design, poněvadž sibirský modřín je nejtrvanlivější dřevo, které je k dispozici na našem trhu. A v třetí řadě mě oslovila i energetická soběstačnost tady této učebny. Tato venkovní učebna bude využívána v prvé řadě jako běžná učebna v jarních a letních měsících a v druhé řadě bude sloužit jako odborná učebna pro výuku předmětů, zejména biologie, fyziky a chemie, vzhledem ke svému vybavení a v neposlední řadě plánujeme též komerční využití. Pevně věřím, že ty finanční náklady, které jsme věnovali na výstavbu této nové učebny, budou určitě využity a zúročí se nejenom pro základní školu a mateřskou školu, ale samozřejmě i pro obec, protože máme v plánu zde dělat zastupitelstvo obce, radu obce, besedy, školení, semináře, takže jsem plně přesvědčený, že bude využita na 100%.